A tam někdo mával kalimatkou. Je to správný trend, moje krevní skupina. Od malička jsem se kvůli stanu hadal s matkou. Jo, ta puberta tak nějak u mě začíná. Chlapi, opatrně na té střeše, ať nespadnete. Skutečně, chlapi, neblbněte. Jeden kouří, druhý to celé točí. Je to to, ať z toho na YouTube vidí milion očí. Co vy tam vzadu slyšíte na spajně? To by byl rád, my řekne Martinovi, co nás učí, co nás slyší polajně. Martin tento všechno ví, co neví, nepoví, to bylo blbé, to se jen tak rimovalo. Ale logiku to valnou nemělo, zkrátka mi to do huby naskákalo. Ještě že tu fajně Penny a Angelo, to byly taky moje dětské idoly. Kelly Family jsem měl za vzory. Takové ty jejich dlouhé vlasy pěstuju taky a doufám, že přispěju mi ke krásy. Ježíš, to bylo taky hodně špatné. Možná je to těma antibiotikama. Erotikama své úskalí. Teď se trochu stydím, když ve vašich očích očekávání vidím, jestli to bude mít nějakou vtipnou pointu. Nebude, přísahám, jak stojím tu, to já nejsou mám víc. Já chci tím padeláku, než budu slžem kruze z očích máku. Když slžem to nevlas, a kdo kdy vidím, slžem pomalu se krásně, jsem krokem na propast. Tečka!